tady se opět hlásí tým Vodovek. A já, Teo a Míša Ďuriš se si tady uděláme pokus číslo 39 na fouknutí balónku. Materiál. 80 ml octa, 3 lžičky vody, na fukovací balónek, 5 lahev. No a postup je takový. Do balónku nasypej sol. Můžeš použít malý trichtýř nebo s pomocí druhé osoby. To tady my máme ten trichtýř. A mám, no a potom tam nasypeme tu sodu, takže Míšo, ne, první to tam navlčem, tak Míšo navlčeš to, prosím. Dobré. Teď tady nasypeme opatrně tu sodu. Že jsem to vysypal. To nevadí, tak tam nasyp to, co tam je. Tak já tam nasypám, co tam je. Dobrý, to tam potom se třeba sam Míša zase to taky vysypat. Yes, povedlo se nám celá lžička. Tak a ještě vyberte to, co tam je. Seš krávný. Ono se to sundává z toho. Dobrý, já to tam radši budu vidět. Mm-hmm. To tam na škrábu. Klidně si pomož rukou. Víří. Škrapat to tam lžičkou. Doufám, že ten balon to tam udrží, že to nějak... To bude muset utřít potom. Tak. Dobrý, Míšo, to už nemusíš. Dobré, tohle to. Mm-hmm. Takže máme tam tu sudu, opatrně to obrovat. Pozor, ne, co ještě potřebujete? Musíme tam ještě nalít ocet. Tak já tady dám ten trichtýř. Tak počkej. Tak, tam nalít výborně. Tu sodu. Tak. Ocet na sola. Nech to na zemi, to pak sedne. No, dobrý. Já to tam tak. Teď v praxi. No. Držím to. Ještě to musíš naklonit, ať... Držím ti to, Míšo. Bacha, ať se tam nepřestane... Jo, dobrý, Míšo. Tak, opatrně. To nastavím a takhle tam začnu přestávat. Jo, to se nafukuje. Jak můžete vidět, tady se nám nafukuje balónek. Yes, nafukuje se, máme to, pokus se vydařil, i když je trošku malý, tak už to trošku vypěnilo, ale nevadí, jak vidíte, tak to funguje a balonek se nafukoval. Asi víc už to nepůjde, co? Ne, víc už to asi nepůjde, tak já to opatrně odruju. Nebo to tam nechej. Ne, já to tam nechám. Tak jo, já myslím, že... Ne, dobrý ještě. Ne, já to pak ještě chci na tom videu snídat. Tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. Dobré, tak my jsme udělali úspěšně pokus. Tak na